Ty to hraješ silově, to hraješ chytře. Nalevou ke mně. Tomáši, hoď mě vodu je. Jako načatou třeba, to je jedno. Já taky, taky. Ještě ta stará, taková ta pružinová madrase. To se má přestávka, ne? Má vrzala všechno a byla nepohodlná. Po každý pružině si věděl, potom po dalším spaní. No už byla opotřebovaná. Vole, tam byla klimatizace furt. Ale a to si mohl nastavit, jak chceš fouká, kolik chceš, nastavil si stupně a ono furt to drželo tu. Klápa je na svatbě segře. Ty vole, proč to nenechal? Ty vole, to prošlo jak nůž máslem. Pustili to úplně všichni, jo. Tady je sám, jak to, že je sám? Mílo, pojď, Ty vole. Ty vole. To vykoumal, ty vole. Já si jdu sednout do šaty, co? Já to zastavím, to je automatika. Míšo, kopneš si teď? No? Vezmeš tam to vody, je to prázdný. Jo, vezmu, já jdu stejně do šatny. Tady bohce na té lajině, vole. Honzo, o tom si vezme. Já tady budu. Ale to bylo nakopávací. Ten zápas. Hrozně, ale takže jsou oni tady nakopávají. Vlastně jo. Jestli půjdu na hřích, jak to tady stejně zůstane. Co to bylo? To byl centru, jo. Tam v té vodě, no. Není vedro. A oni takhle hrají. To je dobrý. Hola. Jo, 10 Pepíno, 10. Chytneš rukou jakkoliv, prostě tak je to vždycky žlutá. Teďka, vole, na mistrovství za to vůbec pískali penalty, ty vole. Dobrá! Dobře, Zdeno! A škoda. Jo? Kolik od 5? To je vlastně, ono to bylo, dřív to bylo, co je Olej Ruš, majitel Grafinu, tak vlastně byl v těch Francově. Ty vole. A občas krásně. Na piču, ty.
Pojď to do gola. Pozbírejte balony tady.